Vaše jasnosti, dovolte mi, abych vás požádal o jednu věc. Vaším úkolem dnes bude vaše město, které jste rozhojnil, postavil a i díky jemuž patříme dodnes mezi nejkrásnější města v České republice. Díky za to, že jste nám nechal postavit ten nádherný kamenný most, který přežil celou řadu katastrof a dokonce i návratu z místních restaurací. Tak abyste byl tak laskav a předal jste klíč od města na dnešní den masce, která neodmyslí. Jdeme na to. Úžasný? To byla takzvaná bokovka, abyste věděli. Takže to bychom měli také krásný skok bokem. Podařilo se, ano, dokumentace, že přece jenom pí to, co nám věnovala likérka. Pane, teď to bude přímo olympijský raketový skok. Takzvaný double smiley. Úžasný, výborně, děkujeme moc, děkujeme, to jsou Hujerovi. A malinko ještě proti mému čelu. Ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek. Přátelé, já bych vám rád řekl, že olympijský rekord je až na konci Čechovky. Bych jako vycouval trošku dál, aby vám náhodou nezlomila jeptiška v očekávání, s očekáváním, s kolečky, nožičky. Tak, pozor, přátelé, pozor, jsme připraveni. Ještě kousek, tam soudněte, ještě kousek, prosím, protože tušíme, že to pojede. Rozběh. Aha, tady máme hrblatou dráhu, tam bude potřeba, jdeme na to. Skvěle. To bylo úžasné. Označte výkon a kdo dál chce metnout, zdali to bude dál. Máme tady opět skvělého kouzelníka, který se hlásí. Tak pojď metnout. Cíl je tam a je to na tobě. Běžte dál. Zní hlas jeho silný. Běžte dál. Souvděte a běžte dál. Tak tohle to vidím, že si dojdeme až někam nahoru na Novou hospodu, ne? Ano, i když pravda je to, že v Osle si nevyděláš dneska. Tak pozor, už má konvici v ruce, zvolil takzvanou metodu postupného rozjezdu, která úplně nezafungovala, ale to nevadí. My ti děkujeme mnohokrát, bylo to skvělé, báječné, téměř neuvěřitelné. Kdo dál? Nikdo. Máme tady mumie, milé mumie, pojďte na... Vidím tě, chceš pomoct, co? Já už to můžu. Počkejte, jo?
všichni si pamatujete na ten nádherný barevný širokoulý film Martina Friče Císařův pekař a pekařův císař, kdy se všechno točilo kolem Goléma. Kolem té, řekl bych, postavy, která je neustále zahalena spoustáteli tajemství. Určitě ho najdete také tady v Písku. A já mám teď povinnost k sobě pozvat toho, kdo mu vdechne život. Nebude to ani sám velký magistr Kelly nebo John Dee. Bude to, dámy a pánové, člověk, který se téhleté bestie nebojí. Je to člověk, který prošel celou řadu řeží na politickém poli, když usedá mezi zbývajícími 82 senátory a vedou spory o tom, zdali tento zákon tak či onak, zdali se budeme radovat, či zdali budeme rádi. Připravte si kamery, budete svědky naprosto výjimečné historické události. To, co po čem generace magiků, alchymistů, po čem pátrali, tak toho teď budete svědky. Za pár okamžiků uvidíte Goléma, který byl skutečně nalezen v písecké synagoze na střeše a sám Miroslav Krejča právě teď vám odhaluje Goléma. A ještě ne. Řeknu vám, dodali ho kvalitně. Dámy a pánové, Golém v celé své kráse. Jak vidíte, město Písek bude zapsáno do dějin, světových dějin. Ušli. Jako vystrpím. Odevření. Jenomže tam vede lidi nesmí, ne? Na veřejný záchod. Máme bude vlastně vlákat. Dámy a pánové, a teď prosím, abyste doprovodili Masky a Josefa Švejka na Písecký kamenný most, protože tam dojde k poslednímu dílu toho dnešních píseckých maškách. Josef Švejk ještě tady provolá jednou, já prosím, zastavte Josefa Švejka, tak ještě jedeme. Takže jak to dopadne? Na Bělehrad! A vyhrajeme tu vojnu? Tuhle vojnu vyhrajeme! Josef Švejk, autentická slova. Dámy a pánové, můžete se vydat směrem na Písecký.